Dobrý den, vítejte u druhého a prostředního dílu povídání o vodě na pevnině. Dneska se zaměříme na řeky a přehradní nádrže a příště v tom závěrečném dílu potom bažiny, permafrost a ledovce. Tak jako v minulém díle vycházíme tady z téhleté osnovy, kterou máte na OneDrive, a podle téhleté osnovy, možná maličko na přeskáčku, budeme pokračovat. Takže první naše téma jsou řeky. Řeky jsou pro nás jako lidstvo nesmírně důležité. Lidé se od pradávna u řek usazovali, zakládali tam svoje sídla a vůbec není náhoda, že drtivá většina měst, které dneska ve světě existují, byla založena na nějaké řece, poblíž nějaké řeky. A čím byly řeky v minulosti pro lidi tak důležité? Zaprvé poskytovaly vodu, jak na pití, tak na mytí, tak na veškerou potřebu domácnosti. Za druhé poskytovali obživu, protože v řekách obvykle žily ryby a tak se tam dal provozovat rybolov. Poskytovali úžasné dopravní komunikace. Ve světě před tím, než byly letiště, než byly dálnice, než byly železnice, tak nejjednodušší způsob přepravy na delší vzdálenosti, hlavně materiálu a těžšího nákladu, bylo po řece. Naložili jste náklad na loď a mohli jste vyrazit, nemuseli jste kvůli tomu stavět žádnou železnici ani stavět žádnou silnici, ta řeka už tam byla a lodě převezly vždycky mnohem větší náklad, mnohem těžší, objemnější náklad, než co byste dokázali přesunout po souši, takže dopravní význam byl enormní a řeky také často bývaly zdrojem energie pro různé mlýny a další zařízení, které využívaly energii řeky pro práci. Tak řeky obvykle začínají někde v horách nebo v nějakých kopcích, prostě na vyvýšeném místě, a z těch hor stékají do nížin a vlévají se buď do nějaké jiné řeky, nebo do nějakého jezera, nebo do moře a oceánu. Cesta většiny řek se dá rozdělit do třech takových úseků, pravděpodobně to znáte z základní školy, horní tok, střední tok a dolní tok, a ta řeka v každém tom svém úseku se chová trošku jinak, dochází tam k něčemu jinému. Na horním toku většinou ta řeka překonává velký výškový rozdíl, prudce klesá, to znamená, že má velikou energii a díky tomu dokáže erodovat, podemílat to svoje okolí a má dost energie na to, aby ten materiál podemletý odnášela dál. Na středním toku už se trochu sklidňuje, trochu zpomaluje, eroduje dál, ale už ne tolik a částečně začíná ten nesený materiál také ukládat. Což se potom ještě víc projeví na tom dolním toku, kdy ta řeka už má jenom malý sklon a to se zase liší konkrétně případ od případu, různé řeky jsou na tom různě, ale existují řeky, které třeba na 100 kilometrech svého toku klesnou jenom o několik málo centimetrů, takže ten tok je vždycky v té spodní části takový pomalý. A protože ta voda teče pomaleji, tak už nemá tu energii, tu sílu, aby v sobě unesla tolik těch plavenin, tolik toho transportovaného materiálu a začíná tam proces sedimentace, kdy ten materiál je ukládán a i díky tomu potom tam vznikají takové tvary, jako třeba tady říční delta nebo meandry, o kterých se budeme bavit za chviličku. Technicky tady jde o to, že řeka přenáší materiál, který nabere v horách a donese ho někde do nížin, transportuje ten materiál. A díky tomu ty hory jsou postupně snižovány, údolí jsou postupně zahlubována a celý ten profil se postupně vyrovnává. Ale to je dlouhý proces a my se také o tom víc budeme bavit u tématu litosféra, ne u hydrosféry. Ale na následujících slajdech si teďka projdeme celou cestu, ten životní cyklus té řeky od pramene až po ústí. Prameny řek mohou mít různou podobu, někdy řeka začíná tím, že vytéká z jezera, někdy vytéká z nějakých mokřadů, bažin a někdy se skutečně jedná o nějaký pramínek vody, který vytéká ze země a postupně mohutní a mění se ve velkou řeku. Tady v levé části toho slajdu vidíte několik hezkých zajímavých nákresů, které vysvětlují, jak se to může stát, že někde najednou z ničeho nic se objeví pramen. Třeba na tom obrázku nahoře vidíme něco, o čem jsme se bavili už minule, takovou tu úroveň podzemní vody. Ale pokud se někde v propustné vrstvě objeví nějaká nepropustná vrstva, která nepustí vsakující se vodu hlouběji do země, tak podél té nepropustné vrstvy ta voda se někam přesouvá a někde vytéká ze svahu. A další varianty, velmi hezky zpracované, jsou potom tady dole, kde vidíte několik různých možností, jak ta geologie té pramenné oblasti může vypadat. A vždycky se tam jedná o nějakou kombinaci nepropustné vrstvy, v tomto případě to je ta hnědá, a propustné vrstvy. Voda se vsakuje, teče po té nepropustné vrstvě a někde jinde vyvěrá. Tak tady vidíme, jak často řeka může vypadat na horním toku. To údolí říční má většinou profil písmene V, to tady vidíte.
A ta řeka teče pod ně a zařezává se stále hlouběji a hlouběji do krajiny. Někdy mi studenti říkají, že ten profil písmene V je tam proto, že ta řeka kdysi byla větší a vyplňovala celé to údolí až nahoru, a to není úplně pravda, ta řeka klidně může být maličká. A jak teče tam pod ně, tak podemílá své břehy, až jednoho dne ten břeh, který je hodně podemletý, se utrhne a sesune se celý do toho koryta. A řeka potom ten materiál, který tam napadá, tak odnese a přemístí někam jinam. A postupně, jak se takhle sesouvají ty břehy z jedné strany, ze druhé strany, tak se pořád udržuje ten profil toho údolí do tvaru V. Vodopády, samozřejmě vodopády mohou vzniknout kdekoliv na toku řeky. Nemusí to být horní tok, může to být střední nebo i dolní. A je to vždycky v místech, kde se potkávají dva materiály, dvě geologické vrstvy, nějaký tvrdší materiál, který ta řeka obrušuje mnohem pomaleji, a nějaký měkčí materiál, který je erodován a odnášen rychleji, a na tom rozhraní vznikají vodopády. O těch teďka víc se bavit nebudeme. Tak tady jsme ve středním toku. Střední tok je taková přechodná zóna, řeka pořád ještě teče v nějakém jednoznačném údolí, zařezává se do krajiny, podemílá ty břehy, ale to údolí už je většinou širší a součástí toho údolí skoro vždycky je takzvaná niva, nebo údolní niva se často říká, takové ploché místo blízko vodní hladiny podél vodního toku, kam byl naplavený materiál přinesený z horních partí té řeky. Konkrétně na těch fotografiích vidíte Orlici vlevo nahoře, vpravo nahoře Berounku a vpravo dole Labe, vždycky s nějakou tou nivou. A tady je to ještě vidět na nějakém schematickém nákresu. Co se na středním toku začíná objevovat a pokračuje to potom i na ten dolní tok, tak jsou meandry. To jsou takové velmi typické zákruty na té řece, které se vyvíjí, mění se. To je možná vidět dobře tady vlevo dole na tom obrázku. Stačí, když na řece je nějaký malý zákrut, malá zatáčka, a ta voda, která teče rovně, samozřejmě logicky naráží nejprve do toho protilehlého břehu a pak teprve se stáčí, a tím neustálým naléháním na ten protilehlý břeh ho podemílá, ho eroduje, a pak řeka pokračuje dál a zase eroduje ten další protilehlý břeh, zakusuje se čím dál víc do té krajiny. V té delší části oblouku je taky největší rychlost té řeky, v té vnitřní části oblouku je nižší rychlost, a v té nižší rychlosti ten materiál může být ukládaný, sedimentovaný, tam se usazuje a celý ten zákrut se postupně více a více zaklenuje. Vlevo nahoře vidíte řeku Colorado, vidíte krásně zaklesnuté meandry a asi si domyslíte, že dříve nebo později ta řeka se proláme skrz tady tu šíji, ty dvě části koryta se tady propojí a řeka od té chvíle začne téct jakoby zkratkou a už nebude ten hlavní tok obtékat tady velkou délku toho meandru. A to se tak někdy stane, někdy ty meandry se jakoby propojí a pak tam vznikne slepé rameno, to je vidět tady dobře vpravo dole, slepé rameno, takové slepé jezírko, které tam bude několik let nebo desetiletí fungovat a pak většinou zanikne, jak zaroste. Docela je to hezky vidět na tom leteckém snímku vpravo nahoře, to je Orlice u Blešná těsně za Hradcem. Je to normálně letecká mapa z map.cz a krásně vidíte jednak, kudy v současné době ta Orlice protéká. A na tom snímku, já to zkusím trochu přiblížit, jsou moc hezky vidět stopy a potom, kudy ta řeka tekla dříve. A teď já nedokážu říct, jestli dříve znamená před 50 lety, nebo před 100 lety, nebo před 200 lety, ale jsou tam stopy, které vám ukazují, že to koryto nebylo vždycky tam, kde je dnes. Tady je vidět třeba pozůstatek, jo, toho slepého ramene. A i když u některých těch slepých ramen to zaniklo už před mnoha lety, řekněme třeba 200 let, 300, 400 let zpátky, tak ale pořád je to na tom leteckém snímku poznat, protože ta hlína, kterou tam řeka nanesla, ze které teď vyrůstá ta tráva nebo jiné rostliny, tak má jiné složení, jinou charakteristiku a ta tráva má jinou barvu tam, vypadá jinak a z letadla je to dobře vidět. A mimochodem tohoto stejného využívá dneska letecká archeologie, což se vůbec netýká řek, ale když budete hledat nějaké hodně staré, zaniklé památky po lidských sídlech, třeba z keltské doby, tak to často poznáte z letadla, protože tráva v těch místech má trošku jinou barvu, protože ty lidé tam kdysi nanesli nějakou jinou hlínu, teď to má jiné složení, jinak tam ty rostliny rostou. Je to taková moderní archeologická disciplína, ale to trošku odbočujeme. Tady vpravo dole máme ještě moc hezké schéma vývoje těch meandrů. Ale k tomu se ještě více vrátíme, až budeme probírat geomorfologii tvary zemského terénu. Teď jdeme dál. A jsme na konci říčního toku, kdy řeka ústí v tomhletom případě do moře, ale může to být i třeba do jezera. A ten způsob, jakým ústí, jak vypadá to ústí řeky do moře,
se může taky velmi lišit. Každá řeka to může mít trochu jinak. To, co vidíme tady na těch dvou obrázcích, je takzvaná delta. Řeka se tady větví do mnoha ramen, které vytváří takový trojúhelníkový půdorys, a jelikož v řečtině v abecedě trojúhelníkem se označuje písmeno delta, proto se tomu říká říční delta pro ten trojúhelníkový tvar. A proč to vůbec vzniká? Proč je tam tolik ramen? Proč se ta řeka rozděluje? Protože ta existující koryta se sama zanáší. A řeka už je tady velice pomalá, má takový velmi mírný spád, voda se zpomaluje a veškeré sedimenty, které jsou transportovány tou řekou, si pomalu začínají sedat na dno. A jak si sedají, ucpávají koryto té řeky, až ho nakonec úplně zablokují a ta voda přitékající si musí hledat jinudy cestu, aby obtékala ty svoje vlastní nánosy. A jak to obtéká, vytváří nová koryta, která se pak zase zanáší a zase se to musí obtékat a proto tam dochází k takovému krásnému větvení. Na té levé fotografii máme nějakou řeku z Grónska, jejíž jméno jsem zapomněl, ale vpravo, to jste možná mezi tím poznali, je velice slavná řeka, velice dlouhá řeka, Nil, který tady přitéká od jihu a teče Egyptem úplně vypralou pouští, kde jenom vlastně v okolí koryta toho Nilu je možný život. A potom před ústím do Středozemního moře se tady rozvětvuje na velmi širokou deltu, kam se koncentruje jednak zemědělská výroba, jednak lidské osídlení v Egyptě. Egypt má asi 100 milionů lidí a velká část z nich, já teď z paměti nevím, možná 2/3, bydlí právě v téhleté nilské deltě na Mačkání. Tady ještě jedna docela zajímavá důležitá delta, to byste asi nepoznali z toho satelitního snímku. Je to největší evropská řeka, která sem přitéká ze severozápadu a ústí do největšího jezera na světě, Kaspického moře, a ta řeka se jmenuje, schválně, jestli víte, Volha. A i ta Volha v tomhletom místě protéká velmi suchou krajinou, ale podél jejího toku a hlavně tady v té deltě volžské vidíte zeleň, spousta rostlinstva. Některé delty bývají opravdu obří, obrovské. Asi největší delta na světě je společná delta dvou řek, větší Gangy, která tady přitéká z té indoganžské nížiny, teče tím údolím mezi Dekánskou plošinou a Himalájem. A z druhé strany z východu, tady z Tibetu, potom přitéká řeka Brahmaputra, která se spojuje s Gangou a společně tam vytváří obrovský komplex říčních ramen. Ta delta zasahuje až do Indie, ale většina rozlohy delty je obsazena státem Bangladeš. Bangladeš je stát, který vlastně leží na říční deltě. A jak ty řeky z těch hor z Himalájí přináší pořád další a další materiál, který je tady sedimentován, tak v podstatě ta delta se pořád zvětšuje. A když byste si vzali nějakou mapu pobřeží a pak počkali 5 let, 10 let, 20 let, tak vidíte, že Bangladeš je čím dál větší a větší, má větší a větší rozlohu. Čas od času v geografických tabulkách se musí přepsat to číslo a zvětšit Bangladeš. To třeba u nás v Čechách se nám nestane. Ale pro ten stát to není úplně jednoznačná výhoda, protože nadmořská výška drtivé většiny Bangladeše je nesmírně nízká. Řeka tady přináší nějaké bahno a písek, ale samozřejmě z nich nepostaví nějaké vysoké kopce, prostě je to všechno těsně nad vodou. A jelikož jsou to sedimenty, tak je to velmi měkké, málo pevné a ta řeka si to klidně zase někdy v budoucnu podemele. A to se skutečně děje. Tvar té říční delty v Bangladeši se neustále vyvíjí. To, co řeka jeden rok nanese, tak za 5 let zase odnese. A tak lidé, kteří si tam postaví svá obydlí, tak každou chvilku musí ty domy rozebrat a přenést zase někam jinam. A život v Bangladeši je spjatý s vodou, je pořád poblíž vodě a rozhodně není jednoduché tam bydlet. Je to strašně zajímavý stát, my teď na to nemáme moc prostoru, ale ve třetíku v semináři se k tomu určitě dostaneme podrobněji. Jenom taková zajímavost na závěr k Bangladeši, je to strašně přelidněný stát. Ze všech velkých států světa má nejvyšší hustotu osídlení, přes 1000 obyvatel na kilometr čtvereční. Žádný stát nemá víc, pokud si odmyslíme nějaké Monako a tyhle ty mikrostáty. A v Bangladeši bydlí skoro 170 milionů obyvatel, to je víc než má Rusko. Jo, Bangladeš patří do první desítky států světa podle lidnatosti. Je strašně přelidněná a většina lidí bydlí takhle poblíž vody. Zajímavý stát. Další velmi zajímavá delta je delta Mississippi. Mississippi odvodňuje velkou část území Spojených států amerických a u New Orleans na jihu ústí do Mexického zálivu a přináší tolik materiálu, že tvoří takové výběžky, ona se tomu říká odborně vysunutá nebo předsunutá delta, vysunutá delta spíš. A ten materiál se tam usazuje v takových zvláštních jako koridorech, je to zajímavé místo. Geograficky a biologicky velmi cenné, bohužel hodně poškozené havárií ropné plošiny Deepwater Horizon asi před 10 lety.
Tak tady na slajdu vidíme další způsob, jakým řeka může ústit do moře nebo do jezera. Vidíte, není tady žádná delta, ale ta řeka se postupně rozšiřuje do takového nálevkovitého ústí, trychtýřovitého, až plynule přechází do moře a vlastně není úplně zřejmé, kde končí řeka a začíná nějaký mořský záliv. Jakoby se to říční koryto postupně rozšiřovalo a plynule se měnilo do mořského zálivu. A tady tomu se říká nálevkovité ústí nebo také estuárium. Na tom snímku vlevo nahoře jste asi už poznali, o jakou řeku se jedná, je to Labe. A i ta fotografie ukazuje estuárium Labe, takové široké nálevkovité ústí, které je široké a také hluboké natolik, že do něj mohou vplout i obrovské zámořské zaoceánské lodi a dostat se až do velkého přístavu Hamburg, který v podstatě leží na řece, ale přitom je to námořní přístav, protože tím estuáriem se tam dá dostat. Vlevo dole, to jste možná taky už poznali, velké estuárium řeky Temže, na jehož březích jsou také přístavy a kdysi i vlastně Londýn samotný býval obrovským přístavem, což už dneska už moc pravda není, protože ty moderní lodě jsou příliš velké na to, aby dojeli do centra Londýna. Tady vidíme další dvě ukázky estuária. Vlevo nahoře řeka Severn. Nevím, jestli jste poznali západní okraj Velké Británie. Tady máme Wales, pod tím Cornwallský poloostrov a mezi tím takové estuárium u města Bristol, kam ústí řeka Severn a takhle se roztéká do Širokánského zálivu. Mimochodem, ještě před nedávnem tady ten záliv byl známý tím, že se tam tvořily obrovské přílivové vlny, jak voda, když byl příliv odliv, když ta voda přílivu pronikla do toho širokého estuária, které se pak zužovalo, tak to zužování zvedalo takovou vlnu. Vlastně z té přitékající vody se vytvořila veliká vlna, která mohla být třeba i několik metrů vysoká. A na tu pak tam čekali surfaři a surfovali na těch vlnách. Bylo to takové zajímavé místo, ale mám pocit, že už tam dneska není, že oni tam postavili nějakou hráz nebo přehradu nebo něco a myslím si, že už tam teďka takovéhle velké surfařské radovánky nejdou dělat, ale to byste si museli někde vygooglit. Vpravo dole poslední ukázka estuária z Jižní Ameriky, Laplatský záliv a vlastně na obou těchto snímcích je vidět, že ta voda v tom estuáriu je taková specifická. Tady je vidět spousta těch plavenin, spousta toho neseného materiálu. Taková hlína, taková kalná voda, která je v tom estuáriu jasně patrná, než se potom jako ten kal rozpustí nebo usadí na mořském dně. A ta estuária jsou většinou velmi typická tím, že je tam taková smíšená voda. Smíšená voda sladká z té řeky a slaná z moře, která se tam tak jako rozředí a vy už víte, jak se této smíšené vodě říká, brakická voda, poloslana. A současně tím, jak tam řeky přináší spoustu toho materiálu, ale také živin, tak estuária bývají biologicky velmi produktivní oblasti, kde je velké bohatství života, ať už jako rostlin nebo různých mikroorganismů, ryb, vodních ptáků, obojživelníků. Estuária skutečně bývají takovými oázami života. A tady vpravo nahoře je vidět také to, že někdy to estuárium, ta řeka postupně zanáší materiálem, usazují se tam ty sedimenty, až se dokonce v ústí té řeky může vytvořit taková jakoby delta, jakoby kombinace původního estuária a částečně vznikající delty, která vyplňuje začátek toho estuária. Tohle to mám pocit má třeba Ob, ale i jiné řeky rozhodně, je jich víc. Tento nákres ukazuje pět možných, asi to nejsou jediné, ale jsou to takové nejtypičtější, nejčastější způsoby, jakým řeka může někam ústit. My jsme se bavili o deltě, vysunuté deltě a tom nálevkovitém ústí neboli estuáriu. Ovšem řeka také může ústit přímo do moře, takové velmi jednoduché ústí. A nebo tady vlevo máme limanové ústí, to jsou místa, kde jak mořské vlny, tak i vítr nafoukávají takové písečné kosy. Tohle to často uvidíte třeba na severním pobřeží Polska nebo východního Německa nebo i na některých místech v Černém moři a podobně. Mimochodem, mám pro vás takový domácí úkol, který vám pošlu do Teamsu, není to nic těžkého. V tom úkolu mám pro vás připravený seznam několika velkých světových řek a budu po vás chtít, abyste si prolistovali atlas, našli ústí té řeky a napsali mi do toho úkolu, jestli to ústí je nálevkovité anebo deltovité. A jiné možnosti v tom domácím úkolu nebudou. Bude to velmi snadné, velmi rychlé, jenom si trošku polistujete atlasem. Tak další pojem do našeho slovníčku je povodí a rozvodí. A tady tu mapu už jste viděli, s její pomocí jsme si ukazovali, co to je úmoří a bezotoká oblast. A tak jako úmoří souvisí s mořem, tak povodí souvisí s řekou.
Tady na tom obrázku je to docela dobře vidět. Červeně tady vidíte ohraničené povodí řeky Latorita a jakékoliv dešťové nebo sněhové srážky, které spadnou v rámci toho ohraničeného území, tak nakonec skončí v téhleté řece. A to je definice povodí. Povodí je území nebo oblast, ze které všechna voda nakonec skončí v jedné konkrétní řece. Hranice povodí, to je ta červená linie, se nazývá rozvodí. Takže pokud tady máme nějaký horský hřeben a naprší na něj voda, tak na jedné straně rozvodí voda skončí v jedné řece, na druhé straně skončí v jiné řece. Velké řeky někdy mají značná povodí, tady třeba vidíme povodí řeky Mississippi, které je obrovské a zabírá většinu té hlavní části Spojených států amerických. Tady je třeba vidět další obrovské povodí, největší povodí na světě, povodí řeky Amazonky. Každá z jejich přítoků má samozřejmě své povodí a ty povodí se potom skládají do jednoho velikého. Tady je pak vidět situace na území České republiky a máme tady tři hlavní řeky, tři hlavní povodí, z nichž každé se potom rozkládá ještě na jednotlivé podsoučásti, povodí Orlice, povodí Berounky, povodí Vltavě, dohromady povodí Labe. A vidíte, že asi 2/3 našeho území zabírá povodí Labe, které je potom odvodňováno do Severního moře. Asi 1/4 našeho území je povodí řeky Moravy, která potom postupně skončí v Dunaji a v Černém moři. A nějakých 7% našeho území je povodí Odry. Červeně tady vidíte rozvodnice, třeba na Šumavě probíhá rozvodnice, to je ta konkrétní čára na rozvodí. A tam, když třeba na ten šumavský hřeben zaprší, tak voda buď steče na sever a skončí v povodí Labe, a tedy v Severním moři, anebo steče odtamtud na jih a má úplně jiný osud, skončí v Dunaji a v Černém moři. A na našem území, kousek od Hradce Králové, se tyhle ty rozvodnice setkávají a na jednom konkrétním místě, na jedné konkrétní hoře, máme takzvané hlavní evropské rozvodí, přičemž jednotlivá úbočí té hory znamenají, že dešťová voda nakonec skončí buď v povodí Odry, Moravy, anebo Labe. Ta hora vypadá z dálky takhle a vy možná už víte, jak ta hora se jmenuje, Králický sněžník, protože leží nedaleko městečka Králíky. Já jsem před chvílí řekl, že Králický sněžník je hlavní evropské rozvodí, ale to neznamená, že je jediné. V Evropě máme několik hlavních evropských rozvodí. To jsou vždycky místa, kde se potkávají tři veliká povodí. Tak Králický sněžník máme tady uprostřed mapy, ale vidíte, že v Evropě není jediný a že těch míst je několik. Tak další dva pojmy do slovníčku jsou jednak stav vody nebo také vodní stav, to máme tady vlevo. A to je docela jednoduchá věc, kolik vody je v korytě míněno na výšku. Udává se většinou v centimetrech a znamená, jak vysoký sloupec vody ode dna až k hladině v té řece máme. Tady vidíme měřidlo na stav vody na nějakém mostním pilíři a buď se to odečítá takhle, že se prostě tam někdo pravidelně chodí dívat na to měřidlo, anebo jsou takováhle automatická měřidla, která bez lidského zásahu tam odečítají stav vody. Další pojem je průtok. Průtok vody v korytě, ten se udává v metrech krychlových za sekundu a říká, kolik metrů krychlových za jednu sekundu tím korytem v celém průřezu, v celé hloubce a šířce té vody proteče. U malých potoků je to samozřejmě málo, stejně tak jako v době, kdy je třeba sucho, to vidíme tady vpravo dole, kdy ten průtok v metrech krychlových za sekundu je úplně minimální. A jenom abyste měli nějakou představu, tak naše největší řeka Labe v Hřensku, to je v místě, kde opouští naše území, má dlouhodobý průměrný průtok 311 metrů krychlových za sekundu. Když si to pak srovnáte v té naší úvodní tabulce s jinými světovými veletoky, tak uvidíte, že to je docela maličké číslo. Průměrný průtok Konga je třeba 42 tisíc metrů krychlových za sekundu, u Amazonky 200 tisíc metrů krychlových za sekundu, úplně jiná čísla. Amazonka také má největší průtok na světě vůbec. A můžete namítnout, a asi vám došlo, že ten průtok není stejný v průběhu celého roku. Že právě v období sucha, jako ukazuje tady ta fotografie, je výrazně menší, ale v období třeba jarních dešťů nebo tání sněhu se ty řeky jakoby rozvodní a ten průtok je tam mnohem větší. A přesně tady ten fakt, ty výkyvy v průtoku během celého roku, je potom zaznamenáván do grafu, jehož dvě ukázky tady vidíte, kterému se říká graf odtokového režimu řek, anebo zkráceně odtokový režim řek.
Jenom abychom si to vysvětlili, ty grafy mohou mít různé grafické stvárnění, ale principiálně vždycky ukazují to též. Na Xové ose máme měsíce v roce, obvykle od ledna do prosince, a na Yové ose vyjadřujeme průtok vody v korytě té řeky. A obvykle to není v nějakých absolutních číslech, obvykle to není odsejchované metry krychlovými za sekundu, ale jako procento ročního odtoku té řeky. Tedy třeba v tomhletom grafu u Volhy vidíme, že během ledna odteče Volhou asi tak 4% celkového ročního odtoku, zatímco během května odteče asi 35% celkového ročního odtoku. Tedy my z toho grafu nezjistíme, kolik je to litrů nebo kubíků za sekundu, ale tohleto procentuální cejchování je velmi vhodné pro to, abychom mohli mezi sebou porovnat grafy různých řek, které mají různý absolutní průtok, a na těch grafech by se to pak srovnávat moc dobře nedalo. Každá řeka na světě má svůj specifický graf, specifický odtokový režim, a odborníci, kteří se tady tomu věnují, by pravděpodobně dokázali z toho grafu i poznat, která řeka to je, je to takový její podpis. A je pravda, že řeky, které tečou v podobných podmínkách, v podobném prostředí, s podobným klimatem, tak mají podobné grafy, protože mívají maxima a minima v podobných částech roku. Třeba u té Volhy, tady vidíte, že jsou maxima v květnu a v dubnu. A je to proto, že v té oblasti jednak nejvíc prší a jednak ta je sníh, takže je to takový sněhovo-dešťový režim odtoku. A ve zbytku roku už je tam potom vody málo a nejméně jí je v zimě, protože Volha je většinou zamrzlá, takže ten průtok je minimální. Oproti tomu třeba Temže vidíte, že má také určité výkyvy, ale zdaleka ne tak obrovské maximum, jako má Volha. Ten průtok je trochu vyrovnanější s maximy v zimě, protože v zimě tam v Londýně nejvíc prší. A takovýhle typ grafu, který má takovýhle podobný průběh pro ty podobné řeky, se jmenuje oceánsko-dešťový režim odtoku. Některé řeky mají ten průběh během roku dost stabilní, některé jiné mají právě obrovské výkyvy. Těmi velkými výkyvy, změnami v průtoku, jsou typické třeba monzunové řeky. Vy už víte, že v období monzunů prostě napadne obrovské množství vody a během zbytku roku je víceméně sucho. A možná si pamatujete, že kdysi se vám ukazoval fotografie z Mekongu, to je řeka, která i v období sucha je poměrně široká, ale když potom přijde monzun a spadne tam takové množství vody, tak se řeka rozvodní od obzoru k obzoru a ten průtok se strašlivým způsobem zvýší, a to pak na tom grafu je samozřejmě vidět. Tady vlevo máte trošku rozmazaně ukázáno 6 takových typických odtokových režimů demonstrovaných na 6 konkrétních řekách. A vy se na to zkuste podívat a zkusme si vyluštit, který odtokový režim je který. Dva už jsem vám prozradil, Temže má oceánský dešťový režim, víceméně vyrovnaný. A ten, který jsme ještě viděli, je Volha, pevninský dešťovo-sněhový režim. A to jsou řeky, které mají maximální průtok na jaře, právě když ta je sníh. Tak dál třeba rovníkový režim. A jestli si vzpomínáte, když jsme se učili, jaké klima je na rovníku, tak jsme říkali, že na rovníku prší a prší tam pravidelně každý den celý rok. To znamená, že rovníkové řeky nemají výrazná maxima minima, protože jsou napájené celoročně pořád stejně těmi dešti. A jako zástupce tady máme uvedené Kongo, které má ten průtok poměrně rovnoměrný celý rok, bez velkých výkyvů, to je typické pro ty rovníkové řeky, pro řeky s rovníkovým odtokovým režimem. Úplně jiný režim má třeba řeka Chelif, to je řeka v severní Africe. A už u čivá atmosféře si pamatujeme, že v severní Africe je tlaková výše, takže tam neprší. Vidíte velkou část roku průtok minimální, protože je málo srážek. Ale v zimě se tam přesouvá pásmo západních větrů a přece jenom od Atlantiku do Středomoří přichází nějaké větry a deště. A to je vidět na tom grafu velmi dobře. V zimě má ta řeka poměrně velký průtok, ale v těch letních měsících, kdy je horko a sucho, tak téměř vysychá. Takže Chelif je subtropický, suchý, odtokový režim ze Středomoří. Tak a zůstávají nám tam dvě řeky s velmi podobným grafem. Iravadi, vidíte maxima v letních měsících, a Rona, maxima v letních měsících. Ten tvar je trošku jiný a příčiny jsou úplně jiné. Iravadi je ukázka monzunové řeky a
To je stejný režim, jako má ten Mekong. Veliké rozvodnění během monzunového období a na tom grafu je to velmi vidět. Období zimních monzunů je suché, vidíte minimální průtok, a pak najednou začnou letní monzuny, řeka se rozvodní a chvilku trvá, než ta voda všechna odteče z toho povodí, takže pozvolna ten průtok klesá až do toho období zase zimních monzunů, kde je průtok malý. Takže Iravadi, zástupce monzunových řek. A poslední režim je ledovcový, tady představený řekou Ronou. Ten je do určité míry podobný tomu sněhovo-dešťovému. U Volhy je maximum na jaře, kdy roztává sníh. U Rony je to maximum má na svědomí tající led z vysokohorských ledovců. Ale protože ty ledovce jsou vysoko v horách, tak nezačínají tát na jaře, to na ně ještě není dost velké teplo. Ale teprve, když sluníčko zesílí nějaký ten červen, červenec, srpen, září, tak ty ledovce tají ve vyšší míře, proto ten průtok ledovcových řek stoupá. Ale v zimě a časně na jaře, když ledovce netají, tak je průtok velmi malý. Takže ledovcový režim odtoku. Tak a několik poznámek tady k těm grafům. Za prvé, tohle je 6 základních typů, ale zdaleka to není všechno. A těch typů jsou desítky, záleží, jak moc dopodrobna byste do toho chtěli šťourat. My do toho šťourat víc nebudeme, ale hydrologové se tím zabývají, opravdu tohle jsou jenom ty základy. Další poznámka na okraj. Všechny řeky, které mají stejný režim odtoku, třeba monzunový nebo ledovcový, mají podobný graf, ale nemají ho identický, protože mají různé přítoky a ty přítoky s tím mohou docela zamíchat. Pokud má řeka nějaký režim a teď má velký přítok, který má úplně jiný režim, tak po soutoku se ty dva režimy složí dohromady a vznikne takový kombinovaný graf, který je unikátní pro tu konkrétní řeku. No a poslední poznámka na okraj. Vždycky je důležité vědět, z které části řeky ten graf pochází. Protože ty grafy mohou být velmi různé podle toho, jestli je kreslíte pro střední tok nebo dolní tok. Například graf pro řeku Nil v jejich počátcích by vypadal možná podobně jako u řeky Kongo, protože Nil začíná v rovníkových oblastech, kde jsou dešťové srážky pravidelné, takže průtok je vyrovnaný. Ale potom protéká savanovými oblastmi, přibírá zprava modrý Nil, který začíná v savanách a my víme, že v savanách jsou období sucha, období dešťů. Ten modrý Nil má velké výkyvy a jakmile se spojí s hlavním tokem Nilu, s bílým Nilem, tak rázem ten graf už není vůbec vyrovnaný a má maxima. A to víte možná z dějepisu, že řeka Nil mívá období záplav. Další zajímavé variace na průtoky a na odtokové režimy najdeme třeba na území Ruska, na Sibiři. Třeba Volha a Ob jsou obě podobné řeky, které obě protékají v podobné zeměpisné šířce, ne úplně stejné. A přesto podívejte, maxima na Volze jsou posunutá do jiných měsíců než na Obu. Zatímco na Volze je to nějaký ten březen, duben, květen, tak na Obu je to až červen, červenec, srpen. Ono se to vysvětlí, když se podíváte na mapu. Zatímco Volha teče víceméně od severu k jihu, tak sibirské řeky většinou mají opačný průběh. Začínají na jihu a tečou na sever, což docela hraje roli. Všechny ty řeky, včetně Obu třeba, o kterém budu mluvit, v zimě zamrzají. A když potom přijde jaro a ty řeky začínají odtávat, tak z pochopitelných důvodů nejdřív začínají tát od jihu, protože tam je na jihu, že jo, největší teplo. Takže na jihu to povodí roztaje. Taje sníh, taje led, koryto řeky Ob se začíná plnit, pokračuje na sever, ale ta voda se dostává do míst, které jsou ještě zamrzlé, ten led blokuje tu řeku, voda, která přitéká od jihu, nemůže protékat volně korytem a rozlévá se do krajiny, což zrovna v případě Obu není takový problém, vidíte, že on teče velikou nížinou, takže tomu rozlévání do krajiny zas tak nic moc nebrání. A na Obu jsou běžné takové veliké rozsáhlé jarní povodně, kdy ta řeka velmi rozšiřuje svoje koryto těmi záplavami na třeba 60-70 km do šířky. A teprve, když roztaje komplet celý ten led, tak voda z celého toho povodí zase začíná pomalu tím korytem odtékat na sever a to chvíli trvá, proto ta maxima jsou posunutá až do těch letních měsíců. Tady na té fotografii třeba vidíte, jak ta krajina vypadá, když se Ob a jeho přítoky rozvodní. Asi by vás napadlo, že v takovémhle oblasti nemůže bydlet moc lidí a je to pravda. Ta hustota osídlení v té západosibirské nížině je značně nízká. Tak, my opouštíme téma řeky, ale svým způsobem vlastně u nich zůstáváme, protože následující téma jsou přehrady a přehradní nádrže.
Přehradní nádrže jsou umělé nádrže, vzniklé přehrazením toku řeky, což je vždycky z mnoha hledisek velmi komplikovaná, zdlouhavá a drahá záležitost. A proč se to tady dělá? A jaké jsou hlavní důvody, proč se staví přehrady? Důvod číslo 1, s velkým náskokem rozhodně, výroba elektrické energie. Přehrady se staví, aby se mohla vyrábět elektřina. Pak dlouho nic, ale potom existují i další důvody, které už třeba nemusí platit o všech přehradách, jenom o některých. Některé třeba byly stavěné, aby se staly zásobárnou vody, jak pitné vody, tak vody na zavlažování. Typicky v oblastech, kde prší nerovnoměrně během celého roku. Například Nil v Egyptě má velmi nerovnoměrný průtok. Velká přehrada, kterou vám za chvíli ukážu, byla postavená proto, aby zadržela a zachovala vodu z období, kdy je hodně, do toho období sucha. Regulace toku. Tím je míněno jednak třeba splavnění části toku řeky, kdy ta řeka byla mělká, nedalo se tam plavat, pak se zvedla hladina, teď už to lze. A také to může znamenat ochranu před povodněmi. Když postavíte kaskádu přehrad, tak teoreticky sklidníte průtok řeky, stabilizujete průtok, je víceméně vyrovnaný a nekolísá tolik během roku a nepřichází takové pravidelné záplavy a povodně. Což ne vždycky pomůže. Někdy přijde povodeň a ty přehrady už jsou dost plné, takže už moc další vody nepochytají, ale částečná pomoc to být může. Přehrady se nestaví úplně třeba kvůli rybolovu nebo rekreaci, ale když už ta přehrada stojí, tak většinou pro tyto účely také bývá využívána. Teď se koukáme na největší českou přehradu co do výšky hráze. Orlická přehrada na Vltavě má asi 90 nebo 91 metrů na výšku a také největší objem zadržované vody na řece v České republice, asi 3/4 kilometru krychlového. A rovnou si můžeme říct, že stavba přehrad má i nějaké nevýhody, teď nemyslím třeba jenom konkrétně tady tu Orlickou, ale obecně, třeba úbytek vody níže po proudu, nebo zábor zemědělské půdy a obecně plochy, když v tom údolí jste měli nějaká města nebo vesnice, napuštěním přehradní nádrže je zatopíte, přicházíte o to. Tlak na podloží. Někdy ta hmotnost té vody je tak obrovská, že může vyvolat i sérii zemětřesení, jako třeba na přehradě Kariba v Africe, ukážeme si za chvíli. Změna mikroklimatu, přerušení komunikací, pokud tím údolím vedly nějaké železnice nebo silnice, je to zatopené a už tam tudy neprojedete. Změna teploty řeky, když vypouštíte vodu skrz přehradu, tak nevypouštíte tu vrchní prohřátou vodu, ale vodu z velké hloubky, která má nízkou teplotu a tudíž pod přehradou je voda většinou v řece velice studená. U každé přehrady hrozí riziko protržení, ať už kvůli technické chybě při stavbě nebo při nějaké povodni a tím pádem devastace obrovské délky toku řeky pod přehradou. Zanášení bahnem. Každá přehrada se dříve nebo později zanese bahnem a místo vody tam bude velká vrstva bahna. Co s tím potom dál? A když postavíte přehradu velmi daleko od lidských sídel, od měst, tak vyvstává problém, že sice vyrobíte elektřinu, ale jak ji přepravit na tu obrovskou dálku? To je problém třeba v Rusku, sibirské řeky a doprava elektřiny na velmi dlouhou vzdálenost. Takže to je obecně k problémům. Tady vidíme ještě jeden snímek té Orlické přehradní nádrže. A z toho snímku je také patrné, že Vltava je velice vhodná řeka pro stavbu přehrad, protože protéká takovým tím velmi tvrdým moldanubickým masivem z pevných hornin. Ta Vltava je po značné délce toku zahloubená v takovém kaňonu a tam je relativně snadné postavit přehradu od kraje ke kraji, zapřít ji o ty skalnaté stěny a ten kaňon zaplavit jezerem. Proto také na Vltavě máme největší sérii, takovou kaskádu přehrad. Na rozdíl od jiných řek, které třeba pro stavbu přehrad vůbec nejsou vhodné, jako třeba Labe, které neteče kaňonem, takže není možné napříč postavit tu přehradu nějak snadno. A i kdybyste to udělali, tak Labe na mnoha místech protéká oblastmi se sedimentárními horninami, které propouští vodu a ta voda by začala z té přehrady prosakovat spodem do okolí. Mimochodem asi víte, že ty české přehradní nádrže nemohou běžet non-stop. Nemůžete pustit tu elektrárnu a nechat ji běžet neustále, protože ona spotřebovává víc vody, než kolik ta řeka stíhá doplňovat. Čili vy vždycky ve špičkách, kdy je elektřiny nejvíc potřeba, tak vyrábíte elektřinu, ale potom to musíte přerušit a počkat, až se zase zásoba vody v jezeře doplní.
Existují na světě přehrady, jako třeba i Itaipu, na pomezí Brazílie a Paraguaje, které tenhle ten problém nemají a mohou běžet v podstatě non-stop, protože pořád je tam dost vody a tu nádrž nikdy nevypustíte. A existují dokonce hydroelektrárny, například v Norsku, které stojí na řekách s tak silným průtokem, že ani žádnou přehradní nádrž nepotřebují, jenom to koryto té řeky svedete na turbínu, tu necháte protáčet a potom zase tu vodu vyvedete pryč. Takže postavíte hydroelektrárnu v přírodě a ona je v podstatě neviditelná, protože nevytváří to jezero, nevytváří tu přehradní nádrž. Takových je mnoho hydroelektráren v Norsku, ale i na jiných místech světa. Tady máme dvě mapky, ta velká ukazuje takové největší přehrady na území České republiky, ta malá potom ukazuje i ty menší, ale bohužel v takové mizerné kvalitě lepší jsem nesehnal. Tato mapka ukazuje 6 zajímavých přehrad z celého světa, je jich samozřejmě mnohem víc, stovky, tisíce, a já jsem velmi subjektivně vybral 6, které mi připadaly nějak zajímavé. Za chviličku se podíváme na fotografie, teď jenom která přehrada je která. Mimochodem vidíte, že 3 zajímavé přehrady jsou na území Afriky, kde byste to možná nečekali. Jinak takovou celosvětově zemí zaslíbenou pro hydroenergetiku je spíše Jižní Amerika, kdy mnoho států v podstatě funguje jenom na vodní energii. Vůbec nejsou výjimkou takové cifry jako 90% veškeré elektřiny z vodních elektráren nebo i více. Tak teď jednotlivé přehrady. Jednička, přehrada Akosombo na řece Volta ve Ghaně, plochou největší přehradní nádrž na světě vůbec. 8500 km čtverečních. 6. přehrada Kariba na řece Zambezi na hranicích mezi Zambií a Zimbabwe. Největší zadržovaný objem vody na světě, 180 km krychlových vody. Srovnejte to s tím naším Orlíkem 3/4 km, tady 180. 2. druhý největší objem zadržované vody na planetě, Bratská přehrada na Angaře v Rusku, 170 krychlových kilometrů vody. Tady Rusko vyrábí opravdu hodně elektrické energie, ale problém je právě taková ta trochu odlehlost této přehrady od hlavních center lidského osídlení v Rusku. 3. Asuánská přehrada na Nilu, velice zajímavá, postavená kvůli energii, ale také kvůli právě zadržování té vody. 4. přehrada 3 soutězky na 3. nejdelší řece planety Yangtze-Tiang. V mnoha parametrech největší přehrada světa, nejvýkonnější elektrárna, největší betonová stavba světa. A 5. přehrada Itaipu na hranicích mezi Paraguají a Brazílií. 2. nejvýkonnější hydroelektrárna světa, ale v součtu elektrárna, která za rok vyrobí nejvíce elektrické energie, ještě více než ty 3 soutězky, protože Itaipu může běžet non-stop celý rok, každý den, na rozdíl od 3 soutěsek. Tak a pojďme se podívat na obrázky. Jako první tu mám Asuánskou přehradu u města Asuán s Násirovým jezerem, je to na jižním okraji Egypta, na Nilu. Přehrada, která byla postavená jednak kvůli výrobě elektrické energie a jednak kvůli tomu, aby zachytila tu velkou vlnu pravidelných záplav na Nilu a udržela tu vodu tak, aby se dala využít i v těch suchých obdobích. Dneska v Egyptě bydlí tolik lidí, že ta přehrada je pro ně životně nutná a bez zadržené vody, která se tam hromadí, by zdaleka tolik lidí v Egyptě přežít dneska už nemohlo. Kvůli napouštění jezera bylo nutné zachránit a přesunout některé památky, které by jinak bývaly skončily pod hladinou. Ty vidíte tady vpravo na těch dvou fotografiích. Jinak mnohem podrobněji tady o té přehradě mluvím a v přednášce o afrických přehradách, tak kdyby vás to zajímalo, můžete se tam podívat a pustit si. Tak přehrada 3 soutězky na Yangtze-Tiang, o tom už jsem mluvil. Nejvýkonnější vodní elektrárna na světě s výkonem asi jako 9 našich Temelínů. Neuvěřitelně megalomanská a strašně technicky náročná stavba, největší betonová stavba světa. Ta elektrická energie, která se tam vyrábí, je pro Čínu nesmírně důležitá, ale za značnou cenu. Napouštěním přehrady se zaplavilo hustě osídlené údolí Yangtze-Tiang a celkově asi 5 milionů lidí bylo nutno přesídlit do jiných oblastí Číny. Dostali od vlády jenom minimální kompenzaci. Ekologické škody na velké části toku jsou značné. Velice doporučuji vynikající video tady o té přehradě ze série Slavné dny, den, kdy v Číně začala stavba přehrady 3 soutězky. Stejně jako celá série Slavných dnů, je to vynikající a velmi krátké, asi 5-6 minutové video, ale nabušené informacemi, velmi, velmi zajímavé. Rozhodně doporučuji.
Přehrada Kariba na jihu Afriky na řece Zambezi, postavená kdysi ještě britskými kolonialisty, aby měli elektřinu pro nedaleké doly na měď. Aktuálně přehrada s největším objemem zadržované vody na planetě. A je to ta přehrada, o které jsem říkal, že při jejím napouštění došlo k několika zemětřesením v důsledku hmotnosti té vody a jejímu tlaku na tu litosférickou desku. Pratská přehrada, největší v Rusku, leží na řece Ankara. Ta Ankara vytéká z Bajkalu a o kousíček dál je právě ta Pratská přehrada. Vpravo nahoře Akosombo, to je ta jednička tady na naší mapě. Vlevo přehrada Itaipu, to je ta pětka na hranicích mezi Brazílií a Paraguay. Jelikož běží non-stop, tak to množství energie, které tam za rok vyrobí, je největší na světě. Jinak výkon té vodní elektrárny je 14 000 MW, což znamená asi jako 7 našich Temelínů. Ta přehrada stála samozřejmě obrovské peníze, o které se tehdy podělilo půl na půl Paraguay a Brazílie. A i ta vyrobená elektřina se dělí na půl. Polovina jde do Paraguaje. A mimochodem to je všechno, co oni ke svému fungování potřebují. Paraguay nepotřebuje jiné elektrárny, má jenom 50% výkon z Itaipu a celý stát na to jede. Druhá polovina jde potom do Brazílie. Přehrada v pravodole je zatím jenom vizualizace, je to čerstvě dokončená přehrada v Etiopii. V mnoha parametrech rekordní a největší v Africe. Je to přehrada, jejíž elektrická energie velmi pomůže Etiopii, ta ji nutně potřebuje. Na druhou stranu už mnoho let dochází k velkým sporům mezi Etiopií a Egyptem a částečně Súdánem o využívání vody z Nilu. Ta přehrada leží na jednom z přítoků Nilu a Egypťané se bojí, že její napouštění ohrozí jejich zásobování vodou. Jsou tam velké diplomatické roztržky ohledně této přehrady. Tak a úplně na závěr tady mám obrázek velmi staré a velmi slavné přehrady ze Spojených států amerických, Hoover Dam, dokončená už v roce 1936, tehdy to byla největší a nejvýkonnější přehrada na světě. A i dneska ta její výška je impozantní, asi 2,5x větší než výška té české největší přehrady, té Orlické. Jinak přehrada leží na řece Colorado mezi státy Nevada a Arizona. A svoji elektřinou a vodou tyto státy zásobuje, stejně tak jako částečně i nedalekou Kalifornii. Tak pro dnešek už je to všechno, já vám moc děkuji za pozornost a těším se na setkání u třetího dílu, který už bude výrazně kratší. Rozloučíme se tam s tématem voda na pevnině a podíváme se na bažiny, permafrost a ledovce. Mějte se báječně a naschledanou.